vypadám jako blázen. Proč? Ty jsi Maharaja, to je indický vládce. Vždyť jsem Číňan. To není podstatný. Hele, bimbej trochu hlavou. Dodáš svýmu vzhledu víc indickou příchuť. A to je ono. Hezky, hezky. Hezky, hezky. Zdravíčko, zdravíčko. Zdravíčko, zdravíčko. Co uděláme, až najdeme Red Bona? Zabiju ho. Ne, jasný ne. Drž se zpátky, vždyť ještě nemáme císařskou pečeť. Není pečeť, není lin, není rodinná čest. Jasný? Buď v klidu. Jo, jsme sekáči. Užijem si mejdan. Pomalu, kam se hrneš? Jdu s váma dovnitř. Říkali mi, že tu straší. Ne, vždyť jsi štolba, takže padej zase zpátky ke kočáru a buď u něj, kdybychom museli rychle zmizet. Teď už jdi a buď na místě. Nemůžeš mít všechno, co vidíš. Proč jsi na toho chlapce tak tvrdý? V jeho věku jsem byl jako on. A to mě provokuje. Pojď. Vaše jméno, sire? Jak bych vás jinak ohlásil? Hodinářství Sherlock, hrabství Holmes, Irsko. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Kterou pak provincii zastupujete, vaše výsosti? Nevadu. Přicházejí generálmajor Sherlock Holmes a jeho výsost Maharaja z Nevady.